Tak, já vám přeji krásnou středu. Já se tady pouštím do přípravy oběda a budu dneska dělat chili con carne. Tady v hrnci mám cibuli, česnek a kápí, takže to si takhle opeču. Mám tady samozřejmě nachystaný mletý maso, nebudu tam dávat celý, protože to je velký balení, tak jenom půlku a zbytek si zamrazím. No a pak tam ještě přijdou červený fazole a krájený rajčata a nakonec vývar. A ještě to nějak dochutíme a jako příloha k tomu bude rýže. Takže chili con carne, zřejmě bez chili. Já ho tam teda nikdy nepřidávám. Takže spíš con carne. Tak, já jsem udělala holka večeři, no a protože mi zbyla včera jedna červená řepa, syrová, takže jsem to nastrouhala. Přidala do toho trošku bylinek, tady tyhle ty jsou myslím z Lidlu, je tam kopr, no francouzská bylinková sůl, takže takový mix. Dala jsem tam trošičku soli, bílý jogurt a je to teda hrozně dobrý. Já si to dám jenom takhle, s nějakou zeleninou. Pak tady je mamo. A pak tady toto. A tady jsme na straně to a já budu dělat vlastně toto. Pak po, jasný. Mamo. Poněli vysvědčení, že? No. A tady je moje to. Penalt. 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 Je to penalt? Ne penalt, ale penál. Penál, pozdrav. Pozdrav. Já jsem znala jenom pouzdro, když jsem byla tak, jak ty. Od malinké. Od malinka. Od malinka. To je dlouhý slovo. Tak, já jsem tady vyskládala nákup z Globusu. Sarinko, pomůžeš mi? O, ne. Ne. Budeš to pak uklízet? Jo. Tak, super. Ale se mnou. Jasný, já ti pomůžu. Mám tady třikrát žerve, dvakrát kýr pro sebe, jeden tady ten proteinový jogurt od Jagobely. Třikrát cottage sýry. Tak, Sarinka mi tady pomáhá úplně úžasně. No. Tady máme paštiky. Pomazánky od Luntera, výborný. Paštiky. Tak, vzala jsem teda jednu mexickou pro tačku a pětkrát tady ty francouzský. Byly za 17 korun, takže parádní cena. Potom v Globusu často beru tady ty strouhaný sýry. Už takhle jako na špagety třeba, trikoloru, papriky, nějaký zakysaný smetany a smetanou, protože mám v plánu zase dělat jednu dobrou buchtu a tam je potřeba právě ta smetana. Nějaký jogurtiky. Tady to... Mrkvička, že jo? Mrkvička. No, tam se dostaneme. Pomazánky. Tady mám dýňovej chleba, borůvky jsem vzala, potom dvakrát ocet. Žunku. To je ta jejich dobrá, ježiš, jak se to jmenuje, teďka jsem to zapomněla, sekaná, jo, koupila jsem k tomu i ty bulky, protože se tam prodává v Globusu přímo, tady ty sekaný takové bulce, jsou hrozně dobrý. Pomazánkový máslo, dvakrát holkám tady ty fantazie, takhle tyto, mrkvička, citron, tady ten kefír je úplně úžasný, strašně dobrý, od Olmy, bio kefír. Od Alnatury mám ráda tady ten chleba, když jedu do Globusu, tak si ho tam beru. Kokos, taky mám do jednoho receptu na takovou dobrou buchtu. Tady nějaký zeleninový směsi mražený, to je vždycky super mít to takhle při ruce. Když jsem třeba doma a holky jedí ve školce, tak si to vždycky nějak udělám. No a když jsem v Globusu, tak nemůžu zapomenout, tady ty sýry jsou hrozně dobrý, takže mám tady nějaký výběr. Potom rybí prsty zase po dlouhé době, holky vždycky chtějí. Tak toto, tady mám ještě nějakou mraženou zeleninu, čínská směs, zeleninová směs lečo. A tady třeba do polívky mrkev s ráškem. A tady nějaký další provozní věci, polohrubá mouka, cukr, krystal, škvarkovej chleba, další mrkev. Tady mám ty bolky, nebo kajzerky, nebo jak se to jmenuje, a cibuli. A tady mám ještě dva porky,
vlhčinej toaleťák nesmí chybět z globusu. Teďka mám ještě nějakou zásobu, takže jsem vzala jenom jeden. Vzala jsem dvakrát mango. No a tady jsem vzala od Yellow and Blue, Tierra Verde značka. Prací gel z mídlových ořechů. Já už jsem ho kdysi měla, takže jsem se teďka po čase zase k němu vrátila a je to teda prací gel bez vůně. Byl za hrozně dobrou cenu globusu, za 105, tak jsem vzala rovnou dva a je to 33 dávek teda. Takže to se šiklo, protože teďka mi dochází od Froše, jak mám prací gel vlastně pro holky takovej, prostě pro alergiky, pro atopiky, takže to já používám tady tohle. A vím, že jste mi ho taky doporučovali, takže super. Mám radost z toho dneska, že se takhle jako zadařilo. A tady mám ještě zapíkací mísu, která byla v globusu za 90, takže ta se taky hodila, protože je není nikdy dost a nějaký zase už máme fakt škaredý, takže vyměním nebo vyhodím a to je fakt jako super, z toho mám taky radost. A není ani malá, je taková prostě akorát. A vzala jsem ještě na zkoušku tady to polotučné mlíko, který je bez laktózy, to jsme ještě neměli. Vzala jsem dva kousky takhle. A jinak jsem vzala ještě celou vlastně krabici, ten balík těch plnotučných mlík, kde jich je 12, protože byly v akci. Takže to já vždycky beru takhle. A ty už mám teda samozřejmě schovaný. Takže to je celý nákup z Globusu. Tak, dneska máme sobotu 29. ledna. Zjistili jsme na základě antigenního testu, že má Nelinka covid. Už jsme vlastně byli včera informovaní, ve čtvrtek večer informovaní hygienou, že měli ve třídě pozitivního žáka, takže v pátek včera měli celá třída v karanténu. No a už včera večer se mi Nelinka trochu nepozdávala a dneska v sobotu ráno to teda úplně vypuklo. Únava, bolest hlavy, celková slabost, lehce zvýšená teplota, asi 37,3, 37,4, jako nic závratného, ale teďka vlastně máme nějak kolem 11. hodiny. Ve 2 hodiny jsme objednaní na PCR test a usnula, musím ho pak vzbudit. My tři jsme zatím negativní podle antigenu, ale myslím si, že se to projeví tak 3-4 dny později, takže je to asi jenom otázka času. Takže jenom takhle jsem vám chtěla říct informace. Tak já jdu zkontrolovat Nelinku, vařím porkovou polívku a ty ryby prsty. No a my jsme měli mít včera, dneska je teda neděle, oslavu zase u druhé babičky, takže to tím pádem taky padlo. A dneska nám babička navezla dort, dárky před dveře, před barák. Takže se holky zázračně uzdravili. Mě teda dneska brutálně bolí hlava. Vysmrkat. Vysmrkáme se, jo. Tak, ale jdu právě normálně uklízet. Nemám teda vůbec chuť k jídlu, vůbec. A tady to je jakože bábovka. Tu. No a protože jsme všichni ještě v karanténě, všichni s covidem, tak jsem si řekla, že bych mohla po dlouhé době objednat nějaký nákup online, takže vybrala jsem tentokrát Avert, ta jsme ještě neobjednávali. Znám třeba rohlík, tam jsem běžně nakupovala docela dost. Už zase dlouho ne, ale zase si říkám, že vznikly nějaký nový e-shopy online, takže jsem vybrala tentokrát Avert. Tady ten nákup stál zhruba 700-800 a je to převážně zelenina nebo něco málo ze zeleniny a hlavně ovoce, aby jsme měli nějaké vitaminy na doplnění a potom něco, co nám chybělo, nějaké máslo a tak. No, papírové tašky jsou super, ty mám hodně ráda. Tak, tady máme papriky, vzala jsem tady to trio, tady si vám budu říkat ceny, protože takhle si to asi nepamatuju. Já jsem to objednávala v úterý večer a dneska je čtvrtek. No a holky milují papriky. Dáváme často na večeři. Tak, potom jsem tady vzala přesní dávku nebo nějaký jablečný pyré. Já tomu říkám přesní dávka. Tady to velký balení, protože to taky holky milují třeba s piškotama. Teďka na to ujíždí hodně Sárinka. Takže to je super tohle a myslím si, že to bylo za 35. No, tohle běžně nekupujeme, ale vzala jsem tentokrát taky pepsinu, litr a půl.
tak ta byla, myslím, za 22 vakci, jinak bych ji vůbec nebrala. A tady v sáčku mám 4 jablíčka, tak vypadají hezky. Já jsem fakt vzala spíš míň, protože jsem nevěděla, jako, jaká kvalita mi přijde, co mi přijde. Takže ty mi přijdou hezky, v pohodě úplně. Tady máme 4 banány. Vypadají taky dobře. Tak, došly nám papírové kapesníčky, takže jsem vzala troje tady to balení. No a to je teďka must have. Tady mám síťku avokád. Jsou tady 4 avokáda a byly za 69,90. Tady mám pečivo, takhle 4 housky. A tady mám ještě 4 rohlíky. A tady mám širi rajčátka. A potřebovala jsem doplnit mletý kmín, takže mám tady 2 balení. A tady mám nějaký jogurtíky. Takový velký Maxi Albert ovocný jogurt. Tak to jsem vzala 2x. Takhle jahodový. Pak tady mám borůvky. Tady mám ještě 2 smetanové jogurty. 2x máslo. 1 pomazánkový. Tady mám kysaný zelí. Chystám se dělat valašskou kyselicu, tu polívku. Mám na to už strašně dlouho chuť, takže jsem vybrala tohle zelíčko. A do toho přidám tuhle klobásku. Tady mám citrony. Ty vypadají hrozně hezky. Zázvor. Hroznový víno. Tak, mám tady spoustu mandarinek. Byly v akci, takže no, těch je opravdu hodně, tak to mám radost. No a vypadají hezky. Vypadají teda moc hezky. A vypadají, že půjdou aj dobře loupat. A pak jsem nabrala pomeranče, protože teďka, jak jsme měli covid, tak jsme ujížděli na pomerančích. To je velký. Aspoň teda já, úplně děsně. Po těch 2 dnech nejezení, tak pomeranče, teda to bylo snad asi jediný, co jsem pak mohla. Takže ještě hezký takhle pomerančíky. Tak, se chci podívat ještě na ty jablíčka takhle. No, tady je akorát takový jedno. No, asi bych si je v obchodě nevybrala. No, tak to už je riziko objednávání online. Takže já bych řekla, že spokojenost s nákupem. Ještě uvidíme to pečivo, jestli bude měkký, ale vypadá, že jo. Koukala jsem na ty jogurty a tady ten smetanovej, já se na to teda občas juknu i třeba v Lidlu nebo někde, v Penny, tak vyrábí Olma. Takže to je jeden, no a tady ten druhej je od Holandie. A ještě možná jedna věc, co mě napadá tady k tomu e-shopu, který je teda online, tak funguje pouze přes mobilní aplikaci. Musíte si stáhnout do mobilu aplikaci Albert Domů zdarma a pak vlastně můžete začít objednávat, jinak vlastně normálně takhle přes počítač, jako to nefunguje. Funguje to jenom přes tu aplikaci. Tak, já mám nějaké jídlo asi po skoro 2 dnech. No a tohle je naše záchrana. Spagety, kečup, parmazán nebo nějaký prostě strouhaný sýr. Takže holky, no. Tak, dneska je večeře jasná. Tak já vás chci jenom pozdravit. Covid u nás proběhl u všech. Myslím si, že teď už je to jakž takž dobrý, ale fakt 2 dny totální muka. Úplně totálně KO. Manžel to mě teda ještě trošku horší. Myslím si, že u dětí to bylo relativně dobrý. Nelinka akorát jeden den ležela, měla zvýšenou teplotu, bolest hlavy, únava. Sárinka to měla vlastně 2 dny po nás. Nebo po nás. Vlastně my jsme to taky měli, ale Sárinka to chytla později. Ráno jsem na ní chytla, hořela a dělala jsem jí antigen. A pak jsme jeli na PCR. Takže jsme to měli taky potvrzený. No a tak už nějak jako dobrý, ale pořád ještě cítím trochu klouby, záda, taková ta bolest nohou,
únava, já jsem se teďka pustila do uklidu a musela jsem si teďka dát zase trošku větší pauzu, protože je to nějaký náročnější najednou. Taťka šel s holkama ven, protože už nám vlastně dneškem nebo včerejškem skončila karanténa, včerejškem, teď jenom 5 dní, a cítíme se už dobře. Takže takhle a já jdu teďka pokračovat v úklidu. Začala jsem koupelnou, teďka tady jsem vyprala deky, budu prát povlečení, mám tady vytáhlej vysavač na nějaký takhle drobky a vysávám gauč. To, co je prostě potřeba, měli jsme to tady fakt po těch 3 dnech, kdy jsme se nehli, no, úplně jak po výbuchu, takže už včera jsem začala prát, konečně. A jídlu zatím moc nedáme, tak vaříme jenom takový polívky, vývar a co jsme to dneska měli. Jo, včera jsem dělala zapečený květák, měla jsem takový zapomenutý květák v lednici, takže ten se hodil, taková rychlovka, nebo rychlovka. Je to podle mě takový jídlo, který vím, že všichni máme rádi a všichni to sníme, takže dneska to dojídáme. Takže tady ten vlog bude takovej, myslím si, že nudnej nebo o ničem, ale to je život. Takže taková je realita, no. Vidíš jejich stopy. Taťka z Nelčou nám utekli. Tak jdeme na zdravotní procházku. Už to zase potřebujeme. Sluníčko krásně svítí a je příjemně. Asi 5-6 stupňů a nefouká, konečně nefouká po pár dnech, takže jsme se vydali na chvilinku. Je, to je příjemně. Ani to není na rukavice. Už aby bylo jaro. Už aby to tady bylo. Tady máme ze včerejška valašskou kyselicu, tak já jdu na to. Ta bude dneska určitě ještě lepší. Včera ji vařil taťka. No a při neděli štrůdl snězenej. To fakt strašně dobře jí. Jaj, budu muset zase koupit listový těsto, nebo já jsem kdysi listový těsto dělala i domácí, ale s tím se jim nechce moc pitvat. No, takže když je koupený listový a jsou jablíčka, tak je to jasná volba. Mňam, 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 mňam. Strašně dobře se to jí.